Vítejte u dalšího Espressa. Mým dnešním hostem je mladý fotograf Petr Gebauer. Ahoj Peťo. Ahoj Veroniko. Ty vlastně v dnešní době už jsi celkem uznávaný fotograf. Vzpomínáš si ještě na to, jak jsi začínal? Na svůj první okamžik, když jsi řekl, chci být fotografem. Verčo, ty mě chceš postrašit asi. Oni ty začátky byly poměrně frustrující a byly náročný v tom, že mě ze začátku nikdo nevěřil. A mě to od začátku chytlo, bavilo mě to a bylo to perfektní, ale těch lidí, který mi věřilo a tu podporu, ta se mi vůbec nedostávala. Ani od vlastních rodičů? Od vlastních rodičů vůbec ne. Táta furt mi říkal, že fotografové za komunismu byli lidi, kteří byli buď nějak postižený, anebo hrozně hloupí. Takže navzdory všemu, já jsem měl být doktor, letec a tak, tak jsem se jako odchýlil od té vize svých rodičů. A šel jsem si zatím, ale začátky nebyly vůbec jednoduché. Teď jsi dostal k focení svadeb. Jak jsi začínal? Co jsi fotil jako první? Tak rozhodně by mě nenapadlo, že skončím u svadeb. Já jsem vždycky chtěl, zaprvé, ale mě nejvíc baví fotit lidi. Já mám rád prostě lidi a jejich příběhy. Takže začalo to lidma, nějaký portréty, nějaký glamour. Já jsem byl poměrně mladý, začal jsem v 17, takže určitě nějaký i akty se zkoušely. Ale ty svatby, to je prostě boží. Já jsem z toho chytil a hrozně mě to naplňuje, ty svatby. Tvoje manželka Mia je vlastně modelka. Tak jak jste se seznámili? Bylo to taky tak, jako ten klasický model, fotograf, modelka, láska, jako traum? Ty voga, já si musím přiznat, že oni si všichni myslí, že jsem na to zbalil ranec holek nebo tak. Ale ono jich z tolik nebylo. A svoji ženu jsem poznal jako klasicky. Šli jsme na kávu. A focení vůbec jako neproběhlo, nebo tak to časem a do dneška mi to moje žena vyčítá, že Kovářova Kobyla chodí bosa a nemá ode mě žádný fotky. Má málo fotek. Ty vlastně fotíš honosný svatby na všechny způsoby a svoji svatbu jsi měl takovou menší, tak proč máš už dost těch honosných svadeb a chtěl jsi to užít jenom v okruhu svých nejbližších? Přesně tak. A když ty za rok vidíš 70-80 svadeb, tak toho máš poměrně takhle, ale už bych se tou cestou asi nevydal. Přišlo mi to takový, že my stejně na týden jsme se rozhodli, že do toho práskneme. Udělali jsme to u starosty v kanceláři a šaty paradoxně přišly hodinu po obřadu. Takže jak se to vyřešilo? Měli jsme náhradní, myslím, že nějaký maturitní, prostě bylo to. Bylo to hrozně takový free, řešili jsme v rodině zrovna nějakou jako tragédii, tak jsme to úplně nechtěli nějak hrotit. S tím, že jsme chtěli pak jednu svatbu ještě v Thajsku a ta úplně jako nevyšla. Podle čeho si vybíráš ty svoje klienty? Tak ono to není tak jednoduchý, já nemůžu přijít, ty se mi líbíš, tebe chodím. Tak dneska oslovu, už bys možná mohl si vybírat takovýmhle způsobem. Děkuju, Verčo. Oni osloví mě a pak se scházíme a pilujem to a mně přijde, že s nima řeším i věci, které jako nemusím řešit, harmonogram a chci ty lidi poznat, protože pokud já mám sdělit jejich příběh světu nebo prostě nafotit dobře jejich příběh, tak je musím znát a pokud oni se jako svěří, že prostě ulítávají na šampaňským, tak já s tím šampaňským můžu udělat pár jako snímků a ty snímky vlastně, nebo ta reportáž bude o jejich životě, což by mělo být, že? Aby si někdo nehrál na to, co není. Na čem si nejvíc zakládáš na těch svatbách? Jde tam hodně o stylizaci nebo si potrpíš na ty momentky? Já miluji ty momenty. Ne vždycky, ale mi ty momenty vyjdou vstříc. To znamená, že jsem tam takovej, já bych řekl, že jsem jako všechno, že jsem takový motivátor, furt jsem jako vysmátej, jako baví mě to. A občas tomu jdu naproti tak, že seznámím se s tatínkem a třeba koordinátorka přinese kytku a řeknu stop, odnese tu kytku pryč a ti přinese tatínek. Jo, že si některý, asi bych to neměl přiznávat, ale některé momenty si vytvářím. Protože občas jsou svatby, kde se fakt třeba jenom sedí a mají 10 chodů a tam je těžký jako fotit. Takže mám rád malinkatý příběhy. To znamená, že já pracuji víc jak kameraman, že na začátku řeknu těm lidem ten příběh a pak řeknu, tak prostě pojďte po poli, procházejte se, tancujte spolu, držte se za ruce, prostě jste to vy, jako kdybych tu nebyl. A pokud ty lidi se uvolní,
tak to je boží. Tak prostě ty fotky jsou o nich a pak ty fotky mají smysl a vypadají uvolněně, přirozeně, tak jak jak se na to ty lidi tváří, když jim takhle jako kecáš do toho jejich příběhu? Že když ať to přinese tatínek, ať to nedosí koordinátor. Já se to snažím vylepšovat. Já vždycky přijdu a jsem takovej, já bych potřeboval. Nebo jo, a berou to i oni, že to vylepšuješ teda? Já doufám. Jaký svatby nejradši fotíš? Nebo dá se to takhle vůbec říct? Každá je asi jiná. Tak... Já nejradši fotím lidi, ze kterých cítím ještě to, že jsou zamilovaní. Že se prostě berou fakt jako z upřímní lásky. To by měly být většina, ne? Když je to zase svatba tam. Jako občas to necítím u nich. Jo, občas je to takový, jakože no, už jsme spolu 20 let, vezmeme se. No. Takže mám rád takový ty fakt ty mladí lidi, co do toho jako vlítnou ještě s tou láskou. No. Ty jako správný fotograf, tady máš fotě. Myslím, že bys mě zvládnul naučit vyfotit jednu takovou hezkou profilovou fotku. Třeba na Facebook, kdybych si ji chtěla dát. To je jedna z věcí, co mám hrozně moc rád, že občas dělám i workshopy a pro Megapixel jsem ambasador, takže dělám nějaké přednášky a besedy a hrozně mě to baví. Pomáhat se lidem zlepšovat a když to budeš chtít, tak... Tak ukaž mi třeba teď, jak bych tě mohla vyfotit. Jak bys mě mohla vyfotit, jo? Ty jo. Tak já ti to zkusím nastavit, abys to jenom zmáčkla. Dobře. Jo. Ale... Tak u toho mi můžeš rovnou říct, když takhle děláš ty workshopy, tak mně přijde ti, že si buduješ vlastní konkurenci. Že by to mohlo být trošku nebezpečné. Může to být nebezpečný, ale já ty lidi beru jako svý kamarády. To znamená, že když někoho naučím fotit, tak je to kamarád a musíme si pomáhat, takže... Jako nepřijde mi to, jako, že by jako konkurence nebo tak. Dejte manuální objektiv, takže já ti to tam nějak zkusím nějak jako... Tak to bych asi nezvládla, takhle na začátek. Nějak jako, že... Tak. A vlastně jenom bys to měla zmáčknout. On je hrozně dlouhý, jo? Jo, a seš tam hrozně jako nejseš spíš. No já. Nevím, jak se s tím... Počkej, neuděláme to nějak důležitě. No to světlo jde odsaď, jo? Tak musíš vnímat hodně světla. Já tě tam moc nevidím, tak kdyby to šlo ještě nějak tak jako... Tak mám se ještě šoupnout, jo? Tak jestli to zvládneš, tak budeš dobrá. Ostřím. Já už jsem skoro zaostřila. No, taká momentka, že? Super. Udělala to strašně moc zvuku, ale... Udělala jsi mi 10 fotek, takže já budu spokojený. Myslím, určitě. Že máš originální profilovou fotku na Facebooku. Já zkontroluju, že to je perfektní, lepší nemám. Já ti moc děkuju za rozhovor. Já děkuju za pozvání. To byl Petr Gebauer a na vás se budu těšit při dalším díle Espressa.